Ke kultuře mnoha evropských metropolí již po dlouhou dobu patří velké bleší trhy, a tak nejeden turista při návštěvě Londýna či Paříže zamíří právě na ta místa, která jsou pro tyto trhy proslulá. Jejich popularita v minulých letech začala růst i v České republice a rozšířila se tak do všech jejich koutů. Pro jednoho již zcela nepotřebné předměty, pro druhého líbezný poklad. S touto vidinou navštěvuje blešáky většina lidí. Ačkoliv jsou rozlohou bleší trhy v Moravské Nové Vsi nemohou konkurovat těm z větších měst, nadchnou vás svou laskavou atmosférou, komorní náladou a v neposlední řadě chutným občerstvením. Chodíš ráda na bleší trhy? Ano. Co se ti na nich nejvíc líbí? Věci. Které věci jste si tady dneska s maminkou vybrali? Vzali jsme si srandovní knížku. A přijdeš ještě příště? No jasně. Já se vám přiznám, já jsem z vedlejší dědiny z Lužic a jsou tady poprvé. Slyšela jsem už o tom, ale nějak mě to nevycházelo, tak jsou tady poprvé. A jak se vám tu prozatím líbí? Zatím je to uchvátilo to pěkné. Jaké věci vás oslovily? No takové ty hrničky a takové ty věci, no a v dýně ty jsou nádherné, s těma taky odejdem. Takže příště přijdete zase? Rozhodně, když to budu vědět, ráda dojdu. Co jste tady už ulovila dneska? No včera právě, že jsme doma rozbili hrnečky, tak se dívám po hrnečkoch. Bleší trhy v Moravské Nové Vsi jsou charitativního charakteru a pravidelně se konají v prostorách klubu Jihomoravské komunitní nadace. Nacházíme se na dalším charitativním bleším trhu, který pořádáme tady v Moravské, v prostorách, kterým říkáme klub Jihomoravské komunitní nadace. Bleší trhy jsou jedna z takových aktivit, která je v dnešní době čím dál populárnější. A já osobně jsem se to naučila u dcery v Anglii, v Londýně, kde je to zcela takový běžný způsob jednak společenské události, jednak výměny věcí, které už já osobně doma nepotřebuju. Ohledily se mi, zavazí mi tam, jdu to prodat a velmi často si nakoupím jiné věci. Na západě vlastně je to jeden takový fundraisingový způsob a v Česku se to opět je třeba učit. Ačkoliv v České republice si stěžujeme, jak jsme na tom strašně špatně, ale když jdete kolem popelnic a kolem sběrných dvorů a vidíte, co všecko dokážeme vyházet, tak je to k pláči. A my vlastně v nadaci učíme ty lidi takhle v té komunitě znovu hospodařit. Prostory klubu Jihomoravské komunitní nadace lákaly také množstvím dýní, ze kterých pořadatelé připravili lahodnou polévku. Tento bleší trh jsme spojili i vlastně s propagací dýňových plodů, které já osobně léta miluju a v letošním roce jsme je nasadili na našem soukromém pozemku na 5 arech. Naši sympatizanti na Facebooku vidí, že ty dýně jsou opečovávané, že je okopávané, a sázíme v kroji a vlastně kromě teda těch dýní je připravena dýňová polévka, pivo z neoveského mini pivovaru, máme tady burčák připravený a kromě toho jsou tady ty věci, které opravdu lidé jako buď vyhazují a jsme rádi, že se naučili nám je nosit a že nechávají na naší libovůli, co z toho jsme schopni použít a co případně vyhodíme, ale opravdu těch věcí, které my vyhodíme, je málo. Textil například třídíme pro charitativní účely, posíláme je vlastně uprchlíkům do uprchlických táborů do Maďarska a nebo pokud se vlastně jedná o nějaký tradiční textil jako kroje, tak ty tady zachraňujeme a buď nabízíme nějakým dalším nadšencům, anebo právě sami v to chodíme okopávat. A pak tady jako jsou nejrůznější věci k mání, je to opravdu velmi pestré. Podpořit dobrou věc, nakoupit si dávno zapomenuté poklady, ale také setkat se sousedem či poznat nové přátele. To vše návštěvníkům bleší trhy v Moravské Nové Vsi nabízejí. Já jsem tady poprvé a přijela jsem s dcerou, která tady dělá dobrovolnici. Tak mě jsem vzala. Jak se vám tu prozatím líbí? Líbí, je tady směsice věcí, které někteří berou, jako že to jsou poklady a někteří naopak, že je to vetež a se to vyhazují. Je to tady pěkná, tady hodně věcí. Už jsi něco vybrala? Plázičku akorát si koupila. A přijdete příště zase? Určitě přijdu. Účastníte se pravidelně bleších trhů?
No, v podstatě jsou na prvním, protože jsem se, mám doma jako nemocnou maminku, nemohoucí, takže jsem se doteďka nedostala, ale prostě jsem si řekla, nenechám si to ujít, je nádherný den, má tady paní Zlata nádherné věci, hlavně ty dýně, tak jsem si řekla, užiju si chvilku, podzimní krásný den, podpořím ju tady a přijela jsem si něco vybrat, něco koupit. Jak se vám tady prozatím líbí? Moc, ta stodola je úžasná, ty kachle od toho pana Blažka jsou taky nádherné, dýně jsou nádherné a má tady spoustu věcí, je tady velice příjemně. Potenciál bleších trhů je díky jejich rostoucí popularitě opravdu veliký a jednou z jejich největších předností je možnost recyklace a hospodárného využití všech věcí. Poslání bleších trhů je asi opravdu naučit ty lidi nevyhazovat ty věci, které už nepotřebuju. Je to jako jeden z takových projektíků trvale udržitelného života. Tady v tom území jsou ty lidé konzervativní, takže je to v podstatě práce a oni musí získat nějakou důvěru. Jednak tu důvěru, že nám ty věci mohou dávat, že opravdu nekončí nějak tak, jak by si oni sami nepřáli. Jihomoravská komunitní nadace pořádá charitativní bleší trhy pravidelně každou první sobotu v měsíci od 10 do 12 hodin. Její ředitelka Zlata Maděřičová nás seznámila s dalšími projekty nadace. Musíme se pochlubit právě zrealizovanou úspěšnou konferenci Živý folklor. Připravujeme další benefiční aktivitu v Břeclavi a připravujeme také vydání nějakých publikací metodou interpretace místního dědictví.